Primárním aktivem je informace nebo služba, kterou zpracovává nebo poskytuje informační a komunikační systém. Pokud je toto aktivum narušeno, tak organizace nemůže plnit své poslání. To znamená, že je to takové aktivum, které má pro provoz organizace zásadní hodnotu. Provedeme vás krok za krokem zadáním primárního aktiva v aplikaci Moja Kibeon. Klikněte na nové primární aktivum. Zvolte jednoznačné a jasné pojmenování aktiva. Pokud máte povoleno použití AI, může vám pomoci s vyplněním některých polí. Všechna pole, která vyplnila AI, jsou ohraničena fialově. Vaší povinností je vše zkontrolovat a případně opravit. Popis by měl být dostatečně podrobný a doplnit název záznamu o informace důležité pro správné pochopení, co záznam reprezentuje. Garantem je fyzická osoba pověřená organizací k zajištění rozvoje, použití a bezpečnosti aktiva. Má detailní znalosti daného aktiva. Automaticky se nabízí seznam osob, které byly v minulosti zadány, můžete ale vyplnit i novou osobu. Gestorem je nejvýše postavený pracovník organizačního celku, pod který aktivum přísluší. Má pravomoci, aby mohl rozhodovat o nastavení požadavků nutných pro zajištění bezpečnosti. Automaticky se nabízí seznam osob, které byly v minulosti zadány, můžete ale vyplnit i novou osobu. Existují dva typy primárních aktiv, služby a informace. Z číselníku vyberte, zda se aktivum týká hlavního předmětu podnikání nebo jiné oblasti. Zaškrtněte, zda aktivum pracuje s osobními údaji, jedná se o regulovanou službu, určený informační systém nebo zda je aktivum v rozsahu ISMS. Z číselníku vyberte, o jak citlivé informace se jedná. Z číselníku vyberte relevantní respondenty, tedy odborníky, kteří jsou kvalifikovaní pro jednání a rozhodování ve věcech aktiva. Pro každé primární aktivum je potřeba vyplnit tabulky s ohodnocením oblasti dopadu. Vyplněná hodnota se automaticky propíše do dalších sloupců a vy jen zaznamenáváte, ve kterém sloupci se má hodnota zvýšit. V posledním sloupci se automaticky načítá nejvyšší hodnota. Oblasti dopadu je možné vyplnit z hlediska dostupnosti, důvěrnosti, integrity, autenticity a ztráty dat. V poslední části je pak k dispozici slovní shrnutí. Pokud máte centrálně zadané rizikové apetity a vyplněnou hvězdičkovou tabulku, parametry MTO, RTO a RPO si můžete nechat vyplnit automaticky pomocí ikony magické hůlky. Na závěr je ještě potřeba provázat aktiva mezi sebou. Vazby mají přímý vliv na hodnocení typových podpůrných aktiv. Mají tedy dopad i na analýzu rizik. Z číselníku vyberte, na které jiné primární, případně typové podpůrné aktivum chcete toto zakládané aktivum navázat. K vazbě můžete zadat slovní popis. Je důležité správně nastavit váhu vazby. Tato informace má vliv na výpočet ohodnocení souvisejících typových aktiv. Také je důležité označit gestora vazby, tedy osobu, která je zodpovědná za definici vazby. Nezapomeňte nové aktivum provázat se všemi souvisejícími primárními i typovými aktivy, které již máte v aplikaci zadané. Kliknutím na dokončit založíte nové primární aktivum. To je následně potřeba schválit, aby mohlo být využito k další práci v rámci Moja Kibeon. Lze centrálně nastavit, aby schvalování probíhalo automaticky, pokud máte patřičné role. Průvodce vám ukázal, jak zavést nové primární aktivum v aplikaci Moja Kibeon. Nezapomínejte, že mít správně nadefinovaná aktiva je důležité pro správně provedenou analýzu rizik.